Dobrý den, dnes vám představím nový fotoaparát Nikon Coolpix L26. Jedná se o základní model této řady a fotoaparát je vybaven velice dobrým objektivem s širokým záběrem 26 mm. Objektiv má pětinásobný zoom a oproti předchozímu modelu se zvětšil hlavně displej. Displej je nyní 3-palcový a napomáhá tak snadnějšímu ovládání. Celý fotoaparát je řešen velice jednoduše a díky mnohým funkcím, jako je například automatické rozpoznání scény, s ním nebude problém fotit i pro úplné začátečníky. Další novou zajímavou funkcí je možnost natáčet HD videa, což předešlé modely neměly, a pro maximální usnadnění je zde i zvlášť tlačítko pro přímé nahrávání. Základní řada Nikon Coolpix L26 se vyznačuje hlavně tím, že provoz je na 2 tuškové baterie.